Letty Stam. Jo, když jsme sáňkovali dolů. A je, já nemám vole zvuk hry. Musím vypnout za prvou hru. Doufám, že nebudu muset restartovat kompa. Mezi tím můžeš se hned nikomu. Tak spoustu. No to mě pozvej. Ono ti to vlastně toho, že jo? Ono ti to vlastně... A ty ani nemusíš z té hry vybíhat, jo? Stačí být v té hře a zmáčknout shift tabulátor. Volá mi Milan. No? Kdo? Kde seš? Kde? Kde byl? Tyve, na Tesku máš bej? Hrajeme Foresta? A kde jsem být na co? Když jsem ti psal? Máš tam, měl jsem zprávu? Ne, určitě ne. No určitě jo, a když koukám, že říkám Gulášovi, hele, on si to přečet, ale neodpovídá. No. No. Tak řekni mi, a jde občas mezi mladý ty vole. Dobrý. Už dneska nedáš? Ne, já jsem to nepochopil. Dobrý, tak jo, tak v pohodě. Dobře. A já jsem si jako, původně když jsme se poznali, jsem myslel, že jsi inteligentní člověk. No, nejsem, že? Ne, v pohodě, jasný. Jo, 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 určitě, určitě. Dobrý. Dobrý, čau, čau. Lidi píšu. Co? Lidi píšu, že tě prý blbě slyšejí, nebo co? No, jak to? Zdravíčko, vy mě neslyšíte, musíte mě slyšet. Já vím, že mi normálně mikrofon funguje. Halu, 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 halu. Napište mi, jestli mi je slyšet teda, jestli ne, jestli mi je slyšet. Au, já jsem se kousnul do jazyka, do prdele. Mělo by mi být normálně slyšet? Tak, dobrý, já jsem tady. Takže Guláši, nikam neskákej a buď ready, jo? Já furt neslyším ty zvuky. Dobře, ti já dnesku při nečítání. Já musím restartovat kompa. Já ani nebobovat nejdu, já tam prostě skočím. Ty vole. No dobrá, no tak jo, tak já jdu. Já jdu asi do toho. Skok zajímavý. Jo? No, vypadáš pěkně, no, s tou lepkou. User disconnected from your channel. Má slečna se má fajn. Trošku řve, ale tak to je normální. Já se tady asi aspoň nazbírám tohle. Já doufám, že to jeho restartování kompu nebude trvat 2 hodiny. A doufám, že na mě nepřijdou nějaký mutanti velký. To
to vidím kulový. Vidím kuláka. Dobře. Vypadá to dobře. Ještě jo. Ty mi se ale vejde těch dřívek. Už je nedobrý. Jako... User joined your channel. Dobrý. Budeme teď to. No, tak já si myslím, že to bude nějaká prkotina jenom. A máš objednaný kosáky, jo? Tak to je super. A jen se tak jako blbě zeptám, máš to přes ten odkaz, ne, přes ten odkaz pod videem, nebo jsi prostě tam jako najel? Čau Honzo, ahoj, ahoj. Až to budeš mít zapnutý, tak řekni. No. Už jsem vyvolil zapletný s tým blázním. Už tě vidím, guláže je forest. Půjď jsem select toho králíka, ty vole. Co se bude hledat? No my přemýšlíme právě, co bychom jako mohli. Co ještě jako vyloženě nemáme a po čem bychom mohli jít? Luk. Luk, no to je pravda. Jako furt bych chtěl jako nějak pátrat. Určitě konec Minecraftu. To, můžu zvát? Jak to udělám, když jsem ve hře teda? Normálně tabulátor, shit. Jo, takhle. No. Pozdor do hry. A kde je tady pozvat do hry, mi řekni. To mi klikneš tam. Je... Máš? Hm? OK. Tak já jsem takhle nikdy nedělal, vidíš to. Já jsem to ale takhle minule vyříkal. Takhle fungují všechny hry už asi 10 let na Steamu. V pohodě, tak to jsem rád. Tak po 10 letech vím, jak pozývat na Steamu do toho, jo? Do Gamesy. To je super. To možná líder, můžeme se takhle zvali ty vole. Můžeme otázku z Vodka, dá se... Což je dá jako zrušit ban, keď mi za PC sadol malý bráška a já dostal ban na 3 měsíce? Ne. To seš prostě, to neobhájíš. Hotovo. Asi nemám zvuky. Nemáš zvuky? Máš to dobře nastavený? Jak jsi tady předtím, jak jsi odcházel z toho TSK, ty jsi něco říkal, že lepší zvuk nebo něco takového, jsi něco říkal se zvukem? No, protože jsem se přehazoval, vole, na zvuk sluchátkovej. Jasně. No tak jestli ti tohle nějak jako nerozhašilo. Je, oni jsou tamhle dole, já je viděl. Jestli prostě. Cože? A to je zase to budeš mít jako hluchy němý, to je taky dobrý, ne? Nejenom hluchý, ty němej nejseš. Jo, on to zkusil přehodit, aha. To je mi ale to. Já děkuju Honzo, děkuju. Jasně, máme. Máme, máme nějakou tu? Aha, nemáme palivo. Už by si mohla ale rozednit, já tohle úplně nesnáším prostě. Takže máme. A jdu k tomu gulášovi radši. Uvidíme, jestli dojde. Tak až přijde, tak já mu to zkusím říct, no, aby spustil hru jako správce. User joined your channel. Haló? Plus číslo 386. Tady někdo říkal, že se mu to stává, že to potom spouští jako správce. Do prdele, tady jich je.
A já vím, co se mi tady sere, víš, tady zare se na ten kufur. Prostě nedává to, že já v práci připojím HDMIčko s monitorem. Jo, takhle, jo. A pak vole, prostě tady doma připojím sluchátka a tak dále, a mu to nepobírá prostě. Jo, chápu. Musím mu tam vždycky rozhádat ty zvuky, jak to dělá bordel. Nečo? A já jsem si myslel, že to je chyba notebooku, tak jsem si vzal jinýho a on dělá to tak. Prostě to dělá, co to mi takhle rozesraní. Nemám jich tady hafou, kámo. Tak zvě. Poslední samuraj, kámo, ty vole. Až v té tmě, jak vidím kulový. Se mi tlemí ten frér. Ještě někdo? Tak ještě experimentuješ, Guli? Ne, už mě už poznal, jsem to říkal před 5 minutami. Jo, to já masil, já bojoval. Já tě tady už vidím, víš? Což proto mi to přišlo jakože dobrý. Máš to tam? Už mě neměl vidět. A už tě nevidím. Dobrý, čekám na tebe tady. Tak, asi nic. A Romane, díky moc. Když tuhle hru hraju, vždy umřu. Líp se na to kouká, ale nejvíc mě baví, když stavíte. Jo. Už máš zvuk? Jo. Yes. Super. No, už se docela i rozednívá. Super, tak jsme to stihli přes noc, to je paráda. Já pánu. Vole, jak to hraju asi na třech světech, tak vůbec nevím, kde co mám, ty vole. Jo, jasně. No, co jsme říkali, že budeme dělat? No, ty jsi říkal nějaký ten look, že bys si chtěl jako něco jako rostou. Bych chtěl, no, bych si jako přál. Co nám jako ještě vyloženě chybí? Jako myslím, že já nevím, jestli máme už všechny ty prozkoumaný. Pistole bych si složil taky konečně. Jo, vlastně pistole taky nemáme složenou. A kolik je tady těch stromů, který můžeš vyhodit do povětří? Na všechno je mapka. Jo. Je mapa a na tý jsou vidět všechny jeskyně. A proč mapu nemáme? Samozřejmě. Já vím, že je na Google, ale... No, my jsme ji s tobou třeba používali, no, ale s tobou ji nepoužívám. Z toho Google. No, jsou tam samozřejmě všechny ty místa, kde jsou ty součástky na ty pistole. Artefakty a tak. Jo, takhle. Aha. Tipný, já tady byl furt kámen, když si ten šátek, ty vole. Ale kde máme domov? Tamhle, jak jsou ty kárky? No jo, tam si myslím. A ten druhý je co? To je kde? No to, jak jsme byli u tý rokle, že když jsme ho nerozbili. Jo, no jo, vlastně. Ale to je ten jedno ne, jednonočák. No jo, my jsme se o něj nevyspali. Aha, OK. My jsme C-čkli a Z-kli. A sjeli po bobe. Jo, máš pravdu. Jo, na to jsem ale zapomněl. Ještě nejdeš. Cože? Jo, já se tě lek, ty hovado. V klidu. Nějaký bobule na smutí tady. Když prostě mě v této hře. No. To je ten Minecraftí podklad, já bych to mohl hrát furt, ty vole. No, že si furt můžeš jasně vymýšlet milion věcí, že jo, no. Jasně. Hele, hadříky, to ještě jsou hadry, ty vole. Prachy šípy. Jaký prachy šípy, já mám hovno. Jo, tady, dobrý.
Kam, že obírám špatný kufry. Money, money, money. Jedem do Vegas. Tady má izolepu. Jo, jo, izolepu potřebuju, protože izolepu nemám. Ty vole, alkohol. Super čupr. Ještě něco zajímavého tady vidím. Mám tyhle prachy teda nějaký. A tam, ty mám nějaký ucpaný frňák, ty vole, cítím. Ten tečka si asi nenašel, veď? Ne. Ještě šípy? Ne, šípy už jsem si vzal. Tak je hromadný. Jo, tady jsou světlice. Jo, už vidím, už mám. Já si to nahážu do toho, takže tak. Yes, tebe zase... Ještě mi tu slinku. Čekaj, a my... Jo, co nám ještě chybí, ty vole? Ty vole, nám chybí dost do té pistole, že? Mhm. My tu pistole nikdy neřešíme. Jo, takže to křesadlo, jasně, takže to nemáme, no. Jo. A ty víš, kde třeba, kde ta mapa vůbec tady je? Na tom ostrovu? Musíme ji taky najít podzemí tu mapu. A tyhle, tak jsme toho prošli jako, já si myslím, že jsme toho prošli už jako relativně hodně. Já ti říkám, je tady asi 9 podzemí. Vole, vážně to jako neto, to si až srandu. No. Kde je ten had? A některý z nich mají třeba 2-3 výlezy. Takže prostě to tak dá hrozně moc vlezů, že jo? Jo, ale to nějaký baterky, jo byly. Jo, baterky, tady hafo baterek. Baterky potřebuji tady u mě. Baterky good, baterky jsou dobrý. Usnula. A uvidíme. Měl zase trošku hysterák, ne? Můžeš svítit, počkej, nebo baterky. Ale slyším je. Prosím. Jo, jsou tady, jo. Já jsem si vzíkl tam. Tak jsem se mě neslyšel já, ty vole. Cože? Nazdor. Jedno mám. No a už se má. Ani nebo ne? Je mrtvej. Děláme bohyni nebo ne? Ne, myslím, že ne. Kolik jsi to baterek, ty hade? Tvoje docela dost právě. Ty jsi nic? Asi ve třech? Ve třech kufrech byly. Byly baterky. Proč tam baterky? Když si mě najdeš, Agro, když si mě najdeš na tom, jak se to jmenuje, na Steamu, tak mi napiš a já tě pozvu. To je nějaká jeskyně. Jo. Tak jdem dovnitř? Sní. Jdem dovnitř. Tak označím, jo. Jo. Takže když si mě označí... Asi tě označím. Ne, to samozřejmě není jako, že to. Ale pokud to, najdi si mě na Steamu. Jsem tam jmenuje Mike Cace. Mám tam panenku Chucky v obrázku, jako obrázek. Nevím, když mi ta, může mi napsat zprávu? Jo. Že jo, tak když mi napíšeš zprávu, abych věděl, že jsi to ty. Ty vlogy. Tak tě dám pozvat k nám. Když už mi teda Guláš naučil, jak se zvát do hry přes tým. Takže mi napiš a domluvíme se. Mám tady vlastně až 5 možných míst lidí, takže... To mám hrozně uspaný rypák, já prostě nemůžu dejchat. Já si připadám ty vole jak na porodu. Tady nějaký kufr. Jad.
Tady jsem nebyl ještě, ne? Byli jsme tady, nebo jsme tady Já nebyli? si myslím, že jsme tady byli, akorát jsme to nemáme otočený. Tady je zase bílé své, já to označím. Počkej tady. Jo. No jasně, já se nehnu, neboj. Zatím nabí baterku. Agro, jak se tam jmenuješ? Napiš mi. Pro mě to lepší, když mi napíšeš. Počkej, já se tady teda podívám, jak toto. A tady žádosti. Já chci zobrazit, tak. Dobrý. Počkej, jak se tam jmenuješ? Ahoj. Já už mám miminko doma, Když nám tady pěkně ječí. Já si myslím, že jsme tady byli, protože tady po nás nikdo nevybíjá. Agrovidea, já tě nevidím vůbec jako agrovidea. Jo, už tě vidím. Jo. A přijmu žádost. Žádost byla přijata. OK. Tak a teď je teda jdu si to agrovidea pozvat do hry. Super. Tak, je to tam. Agro. Akorát nás budeš muset najít, no. To je další tvůj. Tyhle kluci nemají problém nás najít. Vidíš, tady už jsme byli. No. Jako můžeme to tady projít? No můžeme to zkusit, no, znova jako. Ten obrázek, když se budeš tak vidět. No, obrázek jsem vzal, no. To je se s tím zareště. My jsme našli kameru. Tak jsou docela hustý videa na těch kazetách. Ne, fakt jo. Mhm. Já si tu kameru vůbec nepamatuju, že bychom na ní našli. Jo, našli, taky jsme na ní koukali, ale... Slyšíš? Až světlici. Tamhle stojí před náma, víš jo? Mě tam spěj. Počkej, já tam hodím něco. Nebo... Budeš tam něco házet, nebo ne? Ne, já ji nevidím. Ty nevíš před náma tady? Jak tady chrápu? Ne. Ty vole, oni... Sejme mi ruky chrápu, pojď. Jo, už vidím. Tak jdeme? Ne, ty vole. Beru to vlevo. Tak ty vole, beru vlevo, vole, já už tady mrskám. Oh, tady je díra, jo, hlavně nespadni dolů. Dobrý. Vidím ho. Proto jsem řekl potichu, ty vole. A jich to bylo potichu, rychlá akce. Jdi pomoc, vole. No když ty vole, když ho tady mrskám, vole, podívej se. Pre neví, která by je. Kde seš? Dělám oheň. Dobrý. Já jsem viděl, jako, že spadl jsem razem. Říkám, to je v té díře určitě. Já říkám, hlavně nespadne. Nazdár. Nazdár. Máš DS-ko? Nazdár. Nazdár. Jo, já jsem musel. Nazdár. Nazdár. Máš DS-ko? Nazdár. Máš DS-ko? Jo, mám. Ale tak přijď, je v popisku videa. Teď přes ten mikrofon, to je strašný. No tak co mám dělat? Můžu ho vyhoď za to, že mluvil přes ten. Tak moc se k nám jinak ne to, že jo? Vyhoďte ho, tyba. Ale už ho vidím, už je nahoře. User was moved to your channel. Nazdar Agro. Čau. Čus. Tak díky. Pohoda. Hej, že bys mi nechal nějakou kusku, tak ten druhý frér je můj, jo. Já se asi nějak trošku modlím. Jak to? Tak já to restartnu. Jak to? No nevím, nějaké mě asi přiběhli fréři. Já myslím, že nejde zvuk. Zle. Že já mám nějaký zkažený, ty vole. Já to musím vyhodit. Jak to vyhodím? Normálně to vemeš, tam je to vyhodit, ty to napíše, myslím, že to bylo začít. Ale ty jsi měl dobrý masíčko, kamaráde. No, mám vždycky libovku. Taktická smyčková, ty vole.
A prostě to vyhážu. Já si myslím, že už to mám dlouho v té kapse, ty vole. I ta kapsa už smrdí. Byly čerstvě nachytaný srnky. A ty buzerante dáš ty baterky do té lampičky, ty vole. Ježíši Maria, tak on mi bude plácet moje baterky? Tak ty vole, ty tam nasistíš baterky a nosíš si je, ty vole. Do čeho je máš, do Gameboye, ty vole, nebo do čeho si ho tam schováváš, ty vole. No. Ale pojď sem. Co je? Co je, ty vole. Světlice jsou tady, tak... Jo, jo, hele, světlice se hoděj, světlice se... Wow, dobrý. A tady byla další baterka, vole. A jo? Jo. Počkej, ať si... Najdeš nás v tom podzemí, nebo nenajdeš? No, pokusím se. Vidíš ty naše značky, nebo je nevidíš, ty červený? Okay. Měl by je vidět, jo, ne? Jo, vidím je. Měl by je vidět. Tak zkus kdy doběhnout a vleze za náma, no. Fuj, asi tě, co to tady mám u pasu, ty vole, něco hnusného, to je od TT, že jo? Fuj, bé. Se budeš sám sebe, jo. Je, už zase slyším Ivetku, jak řve. No jo. Já si myslím, že jsme tady skončili, papče, to je všechno prostě z toho podzemí. Já to je od Agra, že jo, to... Já jsem musím svůj mikrofon. No to si slumpí, říkám, papče, ty vole. Já se hned začal točit, říkám, ty vole, kde to je, ty vole? A ty vím na TS-ku, jak mu svítí mikrofon. Protože na mě úplně naběhli teď, ty vole. Ty vole, ale tak ty vole... Takže nahoře byl výlez? No. Jak jsi tam vylez? Po tom láně nahoře? No jasně, no. jeden z výlezů, no. Ty my furt chodíme do kole jak blbci, ty vole. No tady já si myslím, že to je celý ten, to jestli. Že kdyby si dal baterky, tak vidíme víc ty buzno, vole. A ty si neřeš, že jsi baterky, vole? Ty vole, tak ti tam nasostáš takový baterek, čemu ti jsou, ty vole? A tak ty vole, co ty vajíš, ty vole, do prdele? Kolik já se dopojím, kolik mám, ty vole? Pět. Pět, jo. Dobře. Na. V životě neviděl, ty vole. Na kamaráde, jo? Abys věděl, že jsem kámoš. Ne, nedávej, vole, nabíjí to do baterky a svi. Na. Nechci. Na. Svi. Nebudu ti, jsi žádný tvůj, vole, negra, bych ti svítil, ty vole. Dělej. Svi. Dělej. Svítíš, ty. Máš baterky, svítíš, ne, jdu pryč. Bukva. Nebudu si pěvat baterku, máš zapalovač. Kam jdeme? Prostě. Tam jsme byli, takže tudy. No, ty vole, konečně vidím, a to když jdeme ven, ty vole. Je hele, jaký ty, kufry? Chci baterky. Ty vole, tak já ti tady hážu baterky, vole. Ty vole, ty jsi hrozná svině, ty vole. Seru na tvoje baterky, nahoře si vem kus toho. Kus hovna, vole. Ne, tam je hračka. Jo, vidím. Kdo je taky chtěl poskládat, kolik nám to ještě chybí? Chybí nám ještě jedna noha a dvě ruce. Když jsme se sem vrátili třeba ještě za chvíli, tak ta druhá noha, kdybychom si tady vzali, tak nám bude fungovat jako ta druhá. Jo, jasně, jo. Tak kudy teď? A mít ty červený vajce, že jo? Červený, no. Ale já nevím, kolik jich vidíš. Já vidím jenom jednu červenou. A ty si tady nahoře tady označil, jo, tu červenou guláši? Nad náma teďka. Zdravíčko, ahoj. Ty vlastně mi to nějakou uslo, ty. No už tě vidíme, nejezdilou. Jo, ty jsi pro tu baterku, viď? No, když tak jo. Trefíš tam a mít s tebou. Mně je to jedno, jak chceš, hova. Se kámoš, já půjdu, Mike, ten půjde nahoru, stopro. Já už jsem nahoře. Dobro. A tak já vás jistím, víš? Myslím, jestli to je důležitý. Já si myslím. Tady někde byla, já nevím kde, musíš to tady projít. Jo. Mike tady někde našel. Ty vole, veverka. Ale my jsme nevlezli do té díry, Mike, ale tady dole. Do jaký díry? No, jo, už jedu. Já jsem si prožádlo, víš, aby jsme měli něco našlat. A tady je chlast u mě, jestli půjdeš. Já nevím, po sobotě si moc za klasu nechce.
Já to věřím, ale tady mladej. Po soboty, tady po si sobotě, myslím, jo. Že to bude. Tady si myslím, že někdy byla. Počkej, běžím za váma, kluci. Tady jsou nějaký světlice, jak je vezmu, jo? Jo, jo, určitě světlice ber. Jako, kde jsi tady viděl tu, u těch světlic tu... Ona byla v té slepé uličce, jak se tam něco rozmlátil. Dík tady leží na zemi, tady je přede mnou. Na ní čumím. Vy nevidíte? No, vidím tady baterku, kamaráde, přede mnou, čumím na ní. Já ji teda nevidím. To já taky ne. Hovno. Já se podívám na Steam, jestli nelže, vole. Teď jsem jí sebral, kamaráde. Jak je možné, že jsem jí sebral? Ale koukni se na ten stream, normálně jsem na ní čuměl. Tak jsem že lokem, že jo? Já ho vidím na souši, vole. Se podívat dolů, jo? To jsem akorát viděl, jak jsi štupnul, vole. Tak koukni do ička, do inventáře, jestli tam nikde nemáš. No mám tady baterku, že jo? Baterie je 53%, ale jako... Nemáš tady? Jo, mám baterku. Máš? No. No to vidíš? To co mě, co mi plašíte, kluci? Jo, tak si se mě nedějte prdel, vole. Pojď dolů, pojď dolů, pojď dolů. Mám za hadry, mám něco novýho, hezkýho. Já vím, že tohle se hraje, no. Se dá hrát i single. Ale single to není taková prdel. Ale co je dole? Je to dlouhý? No tak je to plus minus dlouhý, no. A jestli mám skákat, anebo jestli... Ne, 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 já bych asi jako, to bych... Ale tady jsme byli, jo, tady je ten průles, tady jsme, jo, jo, tady jsme byli, kamaráde. Takže mám jít nahoru? Ne, pojď, ale jako... Ne, jestli tam je něco pro agra, aby nějaký zásob, aby si tam nabral aspoň. No, no, no. No, tohle bych neskákal. Jo, tady máš ten dýchací přístroj a takovýhle píčovinky. Jak jsme podplouvávali tou vodou. Kuláši, pamatuješ? Jo, tady jsme šli někam pro tu motorovku. To byla motorovka tady? Tady furt chodíme v kruzích jako blbci, ty vole. Ne, tady jsi šli pro motorovku, no. Ty kolik mám vzduchu? Sad, tady musí nějaký slíček. Zajímáš si se na pohledat jak? On to nikam nevede. No já vidím, ale tady, když se podíváš, tak jsou taky jako římsy nade mnou. A je... Asi od toho moc čekáš. Myslíš jako, že jsem... Jako... římsy? Asi od toho moc čekáš, myslíš, že ty římsy, ty vole. No tady nic není. Čekej. Já slyším bubny. Srů se. Ty jeskyni nemám rád. A agro amatér. No. Co agro? A spadl jsem dolů. Se stává, víš co? Ty vole, ale podle mýho třeba tam něco bude schovaný na těch římsách. Neříkej, že to nějak nejde, ty vole. Ty vole. Ha, to je bůdelan. Jak on dělá, ne? Jak on prostě dělá? A kdo ty tam ještě nejseš? Už jo? Tady ne, tady fakt nic není, to je jenom okos. Jo jo, přesně, tam jako, tam nějaký akorát motorovka, tak. Ano, no, mám trojzubec, vole. Jo, trojzubec. Jedním dotykem zabiju, vole, kůře. To je debil, ty vole. Jo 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 jo. No a tady pod vodou je to rovo kladivo. No, tak jedeme nahoru do snadu. OK. Svět. Já mám malou baterek. Svět. Už ani nevím, kolik mám jí od toho, víš. Tady někudy. Tady je lano. Ty vole, tvoje oční bulvy je lepka. Uj. Ty mi čumíš do řiti, že jo? Ne, teď jsem na úrovni tvý hlavy a koukám ti na lepku zevnitř. Když mě problikává občas lepka, pak si mi ukážu tvoje bulvy. Ne, ty mi čumíš do prdele určitě a baví tě no, to. No, no. No, hovno, no. To je Milan dneska. Sera na nás, jo. Klasika, no. Byli jsme tak dobrý kamarádi, asi. Tak.
Tyva, hrozně uspaný ten frňák, opět sejtím, tyva, jak nemůžu dejchat. Co tě dopadla žena tečit z rybáku? No právě, že mi neteče, kdyby mi aspoň teklo, ty vole, ale neteče. Vidím, kam teč. To bude výborný. No ní, takže jdem nahoru, no, chlapí. Kde je ten pro vás nahoru, tady někde byl. Je dobrý, že ty máš baterku, a kdo má baterku a já běžím mezi vám a nevidím ani bod jednou. Čau, zahoj, ahoj, ahoj. Už jsme, hele, my jsme jí sjížili minulý stream, tu propas na tom krunýři. Guláš to sjel a já jsem se rozjebal totálně. Nechápu, jak je to možný, jo. Ale... Jo, já dělám amatér. Tyva, tady je noc, ty vole. No, skvělý. Bavendo, ty vole. Je to baterka, můj klipu, viděj. A tam je zase něco sítí. Tak kdo, vole. A jeho nezebeš? On bude vidět, vole. On nás hledá, že jo? Já vás neviděl totiž. A jdeme. Tam ten domov je náš. Já nevím už, co je naše a co není. Já už jsem jo, jo, jsme tady, jo. Už to vidím tu haciendu, ty vole. A zase jsme toho jako... Ne to, že neprozkoumali nic, ty vole, no. Počkej, jsou to jo, jdeme. Já nevím, máme dveře, ty vole. Tyve, to mě seré. Co zkusit proskákat po té díře? Jo. Počkej, agro, počkám na agra. To zkusí poskákat po té díře do toho nižšího, protože víš, hned myslím, že první, jak jsme procházeli ty jeskyně, tak jsme sice vyšli zhruba v půlce. Pamatuješ si to? Zhruba v půlce ty díry? No. A tak já bych asi to. Tak roboty. Masti si jsou boty. Dělej masti. Prý boty, ty vole. Ty vole, já na tom nechal, vole, pot a dřinu. Masti si jsou boty. Pojď, zetkuju. No na spodu tý jsou kuřata zlobivý. Takový to a vrata, prostě tam se jako dostaneš dál. Do... A tam jdeš jakoby na konci dohrát tu hru, jakoby. Chci se zeptat, je nějaký rozdíl, když... Honzo 33, od 33 do konce je to šumák. To je zamčeno, ty vole, aby nás někdo neoloupil, ty vole. Už se pijá nějaký sušený maso a... Když tak dám taky. Tohle bys ulovit, jo. Tak mě zmrdáš za to, že mu řeknu, vole, ať si zuje boty, vole. Ty bys ho nenechal ani nažrat, ty vole. No jestli, protože se nezul ty boty, že jo? Nezul se? No. Ještě mi tady vychlastal vodu z koryta. Že jsem tam asi něco zasadil, kámo. Yes. Něco jsem tě zasadil. Budeš tam mít šeřík, ty vole. Nech toho zajíce, králíka. Chudák, ty vole. Ale to je kus jídla. Kolej moc na králíka. Kámo. Tam je další zár. Já vidím. Počkej, beru si lepší nástroj. Já umlátím tou hlavou toho druhého králíka. Voda. Vidíš to? To je profesionální, co? Hovno. Hovno. To je asi zkažený. Ty vole, čím na to, že rád nechceš, ty vole.
mňamka. Čím na to vidíš to? To zelený, fuj. Ne, vole, to je kentus. Tam jsi nějaký ty sušený ryby s sebou. Tady jsou ještě nějaký ryby, jo. Mám. Ježiš, já jsem blbeček. No a kam, vole? To by není Karel. A, vidím Karla. Yes! Ale pak sundej to zkažený maso a naháš tam Karly, vole. No, zkusím, jestli si ještě nenajdu. Zkusím nějaký rybolov. A nebo možná to úplně kašlu. To tady zase rozbil tu past, mi řeknete. Já jsem teďka já jsem vůbec... To byl agro právě. Já ho viděl. No, to teda ne. Jo, když jsem mu dával invite, tak to rozbil. To není pravda. Já budu se hádat. Stavíš pěstovku. Tak chápeš, on ti rozbije past, guláši. Nedá ti baterku. Jenže víš co, agro má vole štěstí, že víš, že tady nebyla minulé, vole. To prdele. Tak to byl Milan. No. Ten se nemůže bránit. A to pravda, Milan by vyhrožil, že mě něco rozbije. Jo, on má tamhle ten baráček, že? Já už mám koudlo, jsem si vyrobil takový. Ale někde tady zvou ty hovada. Jo, už to vidím. Bránit, já hledám. Už běží. Nazdár. A tady ten, je tady ten Bělohrádek, ty vole. Koukáš. Ty ve mě mydlí normálně agro, ty vole. Co je? Agro, ty vole normálně mi tam pálí, ty vole. Agro, vole, ryba je kámoš, ne žrádlo. Jsou trochu staminy. Ale takže já ti půjdu pomoct, tak ho nejdřív krocnout agra. Jo, prosím tě, než ti potřebujeme. Ty vole, nevadí ti se, ty vole, že tě frér tě bere ze zadu agro, ty vole. Pojď stamina. Kámo, to nechceš, když mám staminu, ty vole, to nechceš, ty vole, já jsem nastaminovaný frér. Tak, jsi mrtvej, jo. Tak co, agro, máš nějaký problémy, nebo je to sejku? On mi nějak utíká. No tak ho dohoně. A nebo mě, vole, agro, Mike. Pohoda. Na oheň s ním, jo. Tak, na oheň? Je tady ještě, ty vole, dlouhoprstý bandita, vole. Pojď, kámo. Bandita. Agro, ten to zvládne, to je velký. No to jsou dva. Já jdu pomoc. Ty vole, jak to, že jsi vzal? A kdo máš jako to? Něco? No. Pomoc? Pomoc jo. Prosím F7 ty vole. Dobrý. Tak jo. F5 potvrzuješ. No, jdu se umejt, Ne, neumeju se? Dobře, tak se neumeju. Zkusíš do toho horního. Vem tady toho a pojď. Tady toho vem agro. Jo. A u mě ještě jeden, jo? No, a jako, dobrý. Mám si ho nabodnout vel na ptáka, vole, nebo já to nechápu. Tak proto to říkám, ne? No. Kámo, ty ho trošku popobědí. To byla hrozná scéna. Cože? Já bych ho za tebou očumil jsem tomu domorodci do prdele, že jo? Yeah. Karel! Konečně nám napršit něco do těch, vole. Na ty kosti nebo zmizej, vole. No tak vydrž, já teď bývám Karlose, vole, no. Jdu. Jí, to jsem nechtěl, já tady chci. Jo. Někoho jsem viděl venku.
Tak, králíka. Super. Lepky schovat, nabírat, jo? Cože? Lepky nasbírat, schovat. Jo, kam nosíš lepky? Máš někde nějaký to? Tady sem by se měli dávat, ne? Nebo já nevím, košík je na to nějaký. Já nevím právě vůbec. Je to jako vhořele nebo jako nemůžu říct, nebo co s ním je tady jako? Třeba nevím. Spolu skořil ještě nepras, vydrž. Jo. Tak o co nám jde teď? Nazbírejte, ještě tady nějaký pasti udělám. Kde máme ty pasti, ty hafopasti? Kde jsme se vjeli? Pamatuješ si to? Ale to bylo od baráku někde daleko. To bylo daleko? Já si myslím, že to je tím směrem, ne? Tak, či já se jdu podívat. Můžeme postavit tady u baráku, nemusíme nikam běhat, ne? Já vím. Tak dostavíš to? Kau. Kouba na mě kálíč. Pohoda, pomůžu. Tak postav a já pomůžu. Dej základy. Dobrý. Sorry. Pracečka, jo? Ne, ty vole. Je to byl agro, aha. Lepky prý můžeme házet nahromady, jo, nebo co? Nějaký kámoši? Máš za sebou, jo, agro? Na stromě. Jo. Ty vole, pak to je guláš, to je guláš ústro. Simple, jestli koukáš, tak čum, kam vylez ten buzí. Kde je? On je až nahoře? Aha, dobrý. Koukáš si, co smáčme teď. Ty vole, jsem se ho leh, ty vole. To prdele, kámo. Ty svíňo jedna. Jsem se dělal leh, ty vole. Já jsem otevřen domů, když jsem tam zaběhne ten a vem ten mrtvo. Tady ještě jeden, jo? Tak ho vem tady šel. Super. Tak, vyplatí se koupit AMX Liberté. Já nevím, mně se to jako nějak nepáčí, ale tak jako nemůžu ti do toho kecat, no. Jestli se vyplatí nebo nevyplatí. Na lepky si postavte košík. Na co si máme postavit košík? Na lepky. No. Lebáky. Na lebáky. Pro mě modelka je lepší než Liberté. A tak to je prostě každýho, víš co, no. Je to věc názoru, no. No. Ale ty vole, mladej nás tady přesvíde ještě kostěla, už tady rodí s tankama, ty vole. Jo, je to frér, prostě. Hele, první pas, která skapla. Aha, to jich moc nemám, ty vole. Super. Yes. Takhle jsme se neskončili zase u toho Minecraftu, ty vole, všim si jsi, ty vole? No jo, no. Ty vole. No, protože musíme udělat, je nás tady dost. To právě, musíme využít, že máme levnou pracovní sílu, jo. Náčku, uděláš mi taky pití, prosím, to tvoje je samozřejmě dobrý. Víš co, on, když pak hraje s Milanem, který se tady hraje na vegan, ale po týdni tam žere králíky, vole. Že jo? No, a můžeš mi tam prtnout trochu ledíku? Zasloužím si to? Ne. Drž hubu. Guláš vždycky řekne ne. Jakmile se doma něco zeptám, tak Guláš vždycky ne. Neumím. Udělal bych to rychlejš. Udělal bych to líp, ty vole. Ty vole. Pojď to říct Gulášovi. Tohle musíš říct Gulášovi. On mi neuvěří. Neuvěřím stejně. To teďka slíbil, aby to řekla. Není tě hodná, kdy měli být, vole. Pokud víte to lidi, to není možný. Ona teď potom poru není objektivní.
No, a ty, on si prostě vymyslí všechno, to je jedno. A Štěpáne, já ani nevím vlastně, co je cílem. My si vždycky na začátku dáme nějaký cíl. A nikdo nesplníme. No, párkrát se nám to podařilo, ale... Já bych zkusil právě se skákat dolů, do té díry. Nebo aspoň do úrovně, to bychom mohli, to bychom mohli. Hele, doděláme tady zásoby. Cože? Kolem té díry je někde... Kolem té díry musí být někde vlézt, tak vlezeme ním, ne? No a jak tam chceš vlízt? Nějak jsme se tam museli dostat. Ja, no, dřív si pamatuju, že jsme skákali. To se nás vysoko, taký bungee trošku. To je. Těma, jako, máme tady málo pastí, bych řekl. Já si myslím, že stačí, hele. Že vyrobíš nějaký pastí, jestli chceš. No já si myslím, že když se tak jako rozhlížím, tak si myslím, že dost, to jako... Na Prahu to nemá, ale jako Děčín bychom uživili. Pět pastíček, tam nic není, vole. Já postupně chodím za váma a vybírám je ty pastí, že? Ho. Ještě nějaká postavěná. Tu se podívat, jestli je nějaký maso usušený a... Kdo tam něco tady, tam je něco šoupnout. Protože já jsem jich postavil tolik, že vy mě stejně vždycky rozmlátíte, tak aby tady aspoň vždycky jedna byla, vole. A kdo tě rozmlacuje? Nevím, vždycky mě někdo rozseká. Ty vole, já nevím, no. Agro, že jo? Já nic. Já myslím, že ty moc dobře víš. Já myslím, že ty zrovna moc dobře víš. Ty vole, já právě moc dobře nevím. Jako kdybych věděl, tak řeknu, že jo? No ty bys mi tak řekl, ty vole. No já jsem právě pravdomluvnej, kluk. A jak jsi dneska, Ježiš. Jak jsi dneska viděl, tak pohlednej, že jo? Ježiš. Náhodou, já si myslím, že good, ty vole. Jako neříkám, že se mi párkrát nepovedlo rozbít to, ale vždycky jsem ji po sobě postavil. Dobře, jednou jsem ji nepostavil, to vím, ale... Ale pak jsem se ji vždycky snažil postavit. Já se jdu podívat, co tam... Já se jdu podívat, co tam má ten, co tam má Milan. Milan, jestli koukáš, tak... Nechal si odemčil. Co tam taky podívám, ten téčkem. Chudák, ale Tomáš píše, že tam je vles, ale dá se tam i seskákat. Takže, easy. Nic. Jsi tady docela makek. Nic, smrdí mu to tam. Počkej, tudy, počkej, ale teď se musím zorientovat, kde ta díra je vlastně. Tamhle je moře, tam tím směrem. Že já jsem tady zase před barákem sám, nebo co? Ne, jsem tady u tebe, tě vidím, ne, tě cítím furt. Přijde mi, že jsi ho pustil, ty vole. Ne, když jsem tady, čum, koukej. Na konce ti jdu opravit i tu? Dobře, tak ne. Byl rychlejší. Teď to hodně padá, to je dobrá louka. Sorry. Jo. Já jsem tady zničil, abych měl styky, ne? Ale já jsem šel po stykách, no tak... Tak učíš mi léky, ty buzdo. To tolik jsem ti nemohl ubrat, kámo. A půlku HPček, ty buzdo. Prosím? Jsi sukruné, ty vole. A vzali nám kosti, vole. Já jsem vybral, jsem si udělal tu. No. Co to jmenuje? Máš léky, ne? Mám, no. Já jsem tady dva bany. Baxi. Musím. Prčit. On si mě všimnul, ten králík. Milane, všimni si. Ani jednou mě nenapadlo ti tam mít něco, či ta majka už asi potřetí. Prosím, jsem tam poprvý se tam se byl, jestli mu to náhodou nezničili, já jsem jako opatrný soused, že jo? Jel, ty vole. Nechal ti klíče, viď, abys mu založil. To myslím, že jsi prolhanej, ty vole, sám sobě nevěříš, ty vole. Či je tady čerstvý králík, pojďte si nikdo nevěl. To je v pohodě. Kurva se děru. Ale tady mám hafolebek.
dát ryby na sušáka. Už zase řve? Už ji zase slyším? Vždycky na chvilku usne a za chvilku no jo, no. Sundal jste někdo z toho sušáku to svilý maso? Já ani nevím, jo? Nevím, ne? Tady vzít kůži a maso, prosím tě. Ty vole, jestli tam dostanu ty díře, ty vole. A kdy bude cesta na tej pedry? Honzo! Milan píše. Čo prdele! Tady ještě, jo. Já mám ještě tak dvě ryby u sebe, takže. Jo, sundáme to maso. Je to skvělý. Dobrý, je mrtvej. Tohle ne. Jo. To maso tady je. Tak pojď. Ne, to maso bylo sušený. Pojď, já, já se tě nebojím. Tak jo, já se dám rychlý žrádlo. Aha, nedám. Cípky. Kdo? To nebylo na mě, že ne? Ne. Ty já si je tady dávám normálně na párek. Ty fajtíš? Jo, fajtím úplně v pohodě. Já tam jdu pomoct, vole. Jenom se tady naberu brudovaku. Nějaký maso mi přines. To ne, tak to ne. To je otevřít. Když to nejde vzít do baku, jo, tady z toho. Nazdar, jsi tady, jo? Dáme jídlo, už jede, jo? Máš, má sušenky, vole. No, těch taky už moc nemám, ty vole, no. A jednu tu rybu jsem si dal sušenou. Co jsem, co si jako poručil. Ty vole, já se normálně ani sám nebojím. Sám nejsi, vole. Tady píše, že propad se dá se skákat na, tři metky. Metky. Super. Jak prodáš tu díru, abys tam poskákal, jo? Jo. Já se to zbobuju. Cože? Já se to zbobuju. To už nedáš, už umřeš, že jo. To jsi měl prostě akorát tlaky, prostě, že jo. Je už štěstíčko, nic jiného. Prostě náhodou si ti povedl svach, ty vole, no. Mě to vyhodilo a já jsem letěl rovnou, že jo. Ty vole, já jsem boboval, ty vole, když to ještě to mít pohledě, ty kokot. Ale pejču si boboval, vole. Bobovač, ty vole. Jo, jo. Já si pamatuju, kámo, když jsme byli malí, já nevím, kolik nám bylo. Takové to, a on mi přines taky ty dlouhý sáně, klasický, že jo, víš, co myslím, ano. Dřevěný. No a my jsme na to asi, čtyři jsme na to sedli, no a z toho prudkýho kopce, ty vole, a mrskali jsme. Ty vole, a strom, kámo, trefili jsme ho. Si pamatuju, ty vole, zase jedlek, ty vole. Kurně, kde je ta díra, mi řekni, já vím, že jsme kousek běželi a pak jsme hned... Hned jsme potom byli doma, takže je někde v okruhu, tam možná. Prostě tady někde musí být ta díra. Prostě to hledám v noci. Prdele. Já si myslím, že možná už bude tamhle, ne? Co? Jo, tady bude u toho. U toho druhého domečku, že jo? Já nevidím vůbec nic, no jasně. Já taky ne. Zdičko, jestli ti to napadne, vole. Jo, už to je. Jsem tu. A můžeme zetkovat, hele, za chvilku můžeme zetkovat, takže easy. Dáme potom zetkování, ať na to vidíme trošku. A je to super. Hej, Tomáši, ahoj.
A proč tam nepostavíme prostě tu rampu a nejumpneme dolů? Chceš zase postavit a jumpnout? No tak máš motorovku, můžeš si zařádit. Ale já si myslím, že když se dostaneme tamhle dolů, tamhle někde je ta jeskyně. Když hele, až najdeme tu jeskyni, protože já bych chtěl ještě do té jeskyně, tady přece pod náma je výlez z jeskyně, vím to 100%. Tak se dostat tam. Postav to jak ve Fortniteu, ty vole. Ale tady někde ta jeskyně a já ji chci prostě. Vidím takhle prdlačku, ty ono. Tak to nech, když tak kolik, hele, můžeme zetkovat, nemůžeme, ještě chviličku, ještě fakt, vteřinky. Co udělá Bell? Jo, tu vstupní kartu, jo, vím, že vstupní kartu. A tu už máme, ne, kartu, nebo nemáme? Nemáme. Hele, můžeme zetkovat, pojď, zetkuju. Cože? Možná jsme si to mohli sejfnout, že jo? Ty to fakt tady stavíš. Počkej, já se jdu podívat, kam jako můžem a nemůžem. Tamhle něco je dole. Bude stát zbytečně životy, ty vole. Jaký? Si můžeme postavit plošinu a jumpnout prostě dolů. Ale... Ty víš, kde je přesně ta voda? Vím, no. Necháš jí řvát, miláčku, chvilku? Nebo kvůli Daníkovi to, za ní chodíš. Já bych ji nechal řvát, že jo, jenomže ona budí Daníka, že jo. Chceš, Majku, se skákat, jo? Já spíš jako koukám, jako já tomu Gulášu asi půjdu pomoct, já vím, co on myslí. Takže asi mu půjdu pomoct, ale koukám právě kde je ta skála, ta bude asi tamhle vlevo pod náma, tak to bude ono, že jo? No, asi jo, vypadá to, no. A teď mi někdo řekne, že to se skákalo, možná ještě tamhle naproti se takhle se skáká, jump, jo, hele, tamhle možná jo? Tamhle skočit na toto. To šlo možná. OK, jdu pomoct Gulášovi, ne, jdu pomoct Gulášovi. Nabrusíme motorovku. A jdem, tak na jdem na to. Ty tady máš nade mnou hromadu lesa, počeká se tak zdaleka. A protože vím, že se tam stejně dostaneme, že jo? Bavendo. Majková nová hračka. Jo. Možná to nezvěděte, usínám u toho. No, když budu to usíná mladá. Ale jsou tady fréři, jo? Voda to potěsná do mě. Ty hade. Já nemám staminu, ty vole. Cípni už. Tvě tady jich naběhlo zase, ty vole. Jo, spadně dolů, jeden spadnul dolů, haha, dobrý. Jednou mám. Já jsem tam udělal úplně na hovno. Ty
Já jsem ho vypnul potom, takže teďka je vypnutý, ale když ho zapneš, tak funguje normálně, no. Z boku dát ho do, nahoru myslím, nahoru, tam je takový, z boku je tlačítko posuvný, tak tím to zapneš. Chcíplac, chcíplac. Tak. Tak Guli, máš něco postavenýho? Ale nic ještě nestavuje, tady to studium na ono. Ať můžu teda začít dávat dříví. Nemůžeš, nemůžeš. Já nemůžeš, a ty mi to tam naložíš. Nejde to? Už jsem dostal, no. Debilní místo jsem si vybral, ty vole. A ono to nejde? Tak to jde... Debilní místo! To je blbec, ty vole. Máme se na to podívat, nebo to? Ani se nedívej, tady to postav. Dobře jsi to udělal. Líbí se mi to. To je zabugovaná srna. Ty krávo. Bílek. To je 35? Co jsi to postavil, ty vole? Ne, nevím. Stavěj. Pováš se činil, no. 35 na takovýho chcípáka? Co si děláš, prde? Co, myslím si na to poslední, to tady od začátku. Já si myslím, já jdu kácet. Ty vole, 35 a my jsme se dostali půl metru od toho, ty vole. To je posle. To teď nefunguje. Cože? Proč mi to teď nefunguje? To nějaký zabugovaný taky, ty vole. Dobrý, tak. Jako grif máme na to káci, to je super. Ještě aby ne. Co Guli? Udělám si základní. Nebudu to nějak stresovat, kolik to stojí. Kolik to chce klát. Ty vlastně zjavit, co jsi tam vymyslel. Ty vole. Nejde by to, vole. To se půl lesa, ty vole. Dobrý, jdu sbírat. Víš co, já se na to vyserujou, ano, já tam se skákám, ty vole. Ty, děláš si ze mě prděl. A tohle vypadá docela pěkně, jak jsi udělal. My jsme to vždycky jakoby, ono to jakoby trošku vždycky stoupalo, ne? Matuješ? Tak to je ono. Tak. No já čekám, jdu pro dřevo. Kdo hodil dolů tu mrtvolu? Já ne. Proč já čumím dopředu a vidím, jak do té roky najednou padá mrtvola? Nevím. Já držím dřevo. Já taky držím dřevo, no. Tak co, máš postavený? Ne. Ty vole, tady se zase... Tady se chrochtá, vole. No. Tak už ho postav, ty vole. Kdybych věděl, jak ty půjdu. Ty vole! Ty jsi teda bu... Ty jsi mega bořek, ty vole. Tak u nás postavíš mega haciendu, ty vole.
můžu, bojuj, fajti, nezdržuj. Chci staminu trošku. Ty vole, tady jich je, ty vole. Ježiš, ty vole, další vesnice přišla. Ten je dole, jo. Asi tě budete zvedat, ty vole. Já ho zase nemůžu trefit, ty vole, dobrý. Stamina, stamina, kde je guláš? Takže pojďte zvedat. Ty vole, já nemám stam... Ty vole! Cípni už, ty vole. Dobrý. Guláši? Dám ty kineru. Já jsem tě viděl, jak tam stojíš, ty vole, zpříma. Takže stavíš něco, nebo? Guláši? Hele, můžeš mi říct, proč jsem nadětý? Já vidím, jak běžíš do toho. Můžete mi říct, proč jsem nadětý, Rokle? Jak jsi tam dostal, ty kokote? Tady u mě kůze? Jak jsi tam běžel, ty kokot? Já vůbec nevím, jak jsi sem dostal, ty vole. Takže buzerant si tam prostě skočí. Přežije. To si děláš... Co tam děláš, guláši, dole? Já nevím. Já to nechápu, ty vole. Já nevím. To je normálně Magic Frere jako hovado. Dobře, tak jo. Láši, prosím mě, naviguj mě. Agro, jak jsi na tom? Já jdu hned za tebou. Já nevidím ani vaše jmenovky, vole. Tady pode mnou běhá, vole, 100 ruky, vole. Počkej, takže ty to máš zabugovaný? Ne, nemám. Ale nevidíš nás, jo? Nahoře. No jak už vás vidím, ale jak mám navigovat, ty vole. Abych věděl, tady jsou nějaký ty římsy, že jo, jsem viděl. Tady, jsi skoro u nich, Majku. No, ty... Guláši, je podle mě nějaká římsa, nebo ne? No. Je jich tu hodně, ale já nevím, u který seš, vole. Já tam nevidím, ty vole. Já jsem zabugovaný. Dobrý. Já jenom se těším, až něco poletí dolů, tak vás zkusím rocekat mačetou. Jo, je to přímo pod náma, vidíš to? Když se tady propadneš tou texturou. Jo. Ale jsi tam no, dost... Jste... Já nevím, ty vole, já ti těžko řeknu, já nevím, na kterém jste, ty vole. Vím jedno, vole, že tady pode mnou běhá, vole, šílený, vole, kuře. A kde, jak jsi tam dostal? Kámo, mě to nějak sklouzlo, takže... A jsi tam, nebo ne? Musíš trošku doprava. Já tě nevidím zase. Jsi chcípnu, ty vole, jako jedinej. Na minule jsem to odskákal já, vole. Skvělý, ty vole. Ale jako na druhou stranu, vy můžete naskákat rule, já vás můžu jenom zvednout, že jo? Jo. No. Au. Au. Skáču, jo? Byli Majka. Pěkně. Škrábnul se. Guláši, zvedneš mě? Tam ne. Já vidím Agro, jak padá. Ne, kleknu. Nakonec se modlím, no. To jsi se posral, ne, tam jsou dvě kůřata, tam nejdou, vole. Tak jeden mi chcípne v půlce. A druhej, vole. Neříkal jsi mi, že mě zvedneš? Ale když jo, no. Jsi dolů. A já jsem říkal dole. Jsem, ano, a já pro tebe taky jdu. Jsi hodnej, no. Ne, počkej, vole, já nebudu dávat Ečko, já se potom nedostanu ke svým věcem, vole. No, to už se si no. No, takže, jo. Já tady musím... Půjdem načíst pozici další, vole. Já vím, no, jak tam tak... skáčeš po těch šutrech, jo. Tak Agro, sedu na tebe, no, tak se o to odpoj.
se tamhle prdělínek neumí padnout dolů, vole. Tak nám skurvil celou hru, vole. To je bukra. No. Ach jo. Kde to máme sešvý vůbec? Takže odejde hovní nabídky, jo. Já vás pozvu, jo. Měl jsi to vzít na kromíři, vole. Tve, no, to jsem mohl, ty vole, vlastně. To jsem mohl. Tak to dáme, a třeba jeden z nás přežije, vole. Ale mě pochopíte, Guláš ti řekne, dělám kliky a kdo ho zvedne, já najednou vidím, jak Guláš je zapalujou lejtka a mrzka do tý díry a říkám, co dělá ty vole? A ty viděli se na ne a teď vidíš, jak prostě on padá dolů a on ti řekne, já jsem na dně a je úplně ready ty vole. Já nechápu, jak to ten Borec dělá, já to prostě nechápu. Se zvednul. Jako kočka, no, nevím, ne, a běžel si do píči, no asi běžel do tý díry. No tak tam vůbec. Ty vole, to nene. To nene prostě. Dobře, no, tak jo, tak další šance. Další pokus. Tak, teď jsme uvnitř. Je samozřejmě tma, že jo? No jasně, vole. Můžeme zetkovat vůbec? Jo, můžeme zetkovat. Už jste tady? Ne. Ach jo. U vás budu už. No. A ty jsi doma, vy? Jo, a vy? Já jsem ve Tadva. Já jsem u jámy. Ty jsi u jámy? Jo, ty jsi tady nesej u nás baráčku. Ty vnu. A proč jsi u jámy, vole? A nejsem tu ani sám, vole. Hele, ty jsi z té jámy docela hotový, že jo? Jsem s tím takový kámoš, no. Dobrý, no, takže co mám dělat, vole, no? Kam? Já tady vykradu Vetadvo. No jasně. Ty vole, co to vysel? No tak já si aspoň tady dám nějaký žrádlo. Je to tady aspoň to žrádlo? Ne, já jsem totiž cečkoval tady, když jsme tady chrápali. Jo, jasně, jo, jo, jo. No tak já se nažeru, napiju, dobrý, pohostím, vole. To je v prdeli. No připrav se, jo, běži. Jo, pojď, pojď. No jdem za gulášem, že aspoň vím, kde to. Proč zase guláše nevidím do prdele? Jo, teď. Myslím, že za mnou běžet nemusíš, protože běžíme za gulášem. A zase to zkrátil, víš. Jo, pojď. To je neuvěřitelný. Čau, Merku. Máme si u díry postavit pevný safe. To bychom mohli, no. Nepotřebujem. To my nepotřebujem. Prosím. Já slyším Freddy. Já taky. Ty vyšla stamina. Taky. Ty vole, hodně toho vidím. A už by byl, jo, už jsem u guláše. Já se tady teda sejfnu u guláše. Má společnost. Poje. Tak, C-čko a uložit. Ahoj Hendis, ahoj ahoj. Tak, guláši, jsi tady? Tady to jsem, ty vole. Cože? Jo, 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 a to tam netahá. Máš zabitou tu želvu? Já? Kdo? Já ne. Ty vole, jak se... Tak si pomalinku sneš dolů, se skákat a budeš nás zachraňovat. Jdem bobovat. Jo. Ulož si to tady nahoře, nad náma. To vypadá jako, že se budeme hodně často respawnovat. Na první dobrou. Jo.
Ty vole, ale já čumím. Kam ty jde? Jo, ty tam si jel vlastně bombová, že jo? Tam jsi to si jel dobře. Tak počkej, já potřebuji nahoru. Kde jsi, guláši? A já mám jít zase, jako jak jsem šel předtím, no. Já ho nevidím, to hajzla. No, ty čupnul ta čupka. Majku. No? Já mám zase se skákat, jo, pokusit. Kde je ten bugeran? Počkej si na den. Já ho vidím tě, kámo. Vidím tě. Tak, počkej. A to je dobrá římsa. Cože? Tak za ním mám myslím. Na půlnoc. To si myslím, že po těch zelených bych se... Jako tam, kde jsou ty zelené plošky, tak tam se seskáče, že jo? Stopro. Jo, Mark, žel už tady. Dobrý, jsem tady. Si prášky, napíš se všechno, ať máš red. Ne, mně se nic nestalo. Mně se nic nestalo, kamaráde. Pojď. Dobrý. Jsi šel z rohu nebo z čeho? To po té hraně jsem šel. Až... A jako směrem tady ke mně, jakoby tady směrem ke mně a spadneš na římsu. U mě je frér. Kde seš? Ty jsi nahoře, ty vole. Nahoře jsou... Ke mně, Argo. A dole je ta helikoptéra, ty vole, že? Jo, tam je ten hajzl, ty vole, ten... Chapadlovetej, jasně, jo. Hele, máme dostatečně... Několik úřad. Několik úřad? Já čekám na vás. Jako já myslím, že díky, jsi hodně sjel, tak jako jsme, já padnu dolů a tak dále, jo. Takže to už se nikdo nedostane živej, ale můžeš nás to zvednout. No tak se k mně dostaní. Šel jsi pomalu nebo? Šel jsem normálně, neběžel jsem. Dej dál, co to jde. No a pak začneš jakoby klouzat, ale furt jsem šel jakoby, jehle, už klouzeš, ne? Kloužeš. Jo. Já padám asi až důr. Ne, jsi tady, dobrý. Žiješ, ne? Ne, nežiju, jsem tady. Ty vole, a jak já se tady k tobě mám dostat, teďka? Ty, taky pak. Tady vedle mě, jak má důvod k nám jít. Ty žiješ, Agro? Jo, ale tak, já žiju zatím. Tak musíš zvednout guláši, já se k vám nedostanu, snažím se, ale nedostanu. Ale problém je, že už mám málo hápek. A nějaký nic nemáš? Nemám, bude tady totiž nic nebylo. Hmm. Koléky, nebo tam. Guláš má léky. Já se tam fakt nedostanu, ty vole. Nedostanu se k vám. To mi zvedne, dostane léky. To je blbac, ty vole. Ty vole, ne, guli, ty vole. Nevidím, to já taky ne, no. Jsi rozsvít, ty vole. Ale dělej, už mám půl lepky, ty vole. Zapalovačem, ty vole, ne. Seš? Jsi u něj? Kolik je let? 15. No tak schodí ten zapalovač. To je debil. Jsi, jo, je u tebe, takže pohoda. Léky, prosím. Jsi tam lakoval. To je debil. Jo, ty jsi na facáka, ty vole. Děkuji. Já vůbec nevím. To je hrozně hluboký, ty vole. Proč tady nemůže být ta voda? Kde je ten buzenec? On ještě níž, jo? Jo? Ale jak jste tam dostal? Ty vole, vypni tu vysílačku, ty puzerante. Jak vy na baterky z vysílačky? Víš, co je prdel, Majku? No. Jeskyni, že jo? Já si prdel. No jasně. Ale Guli, já myslím, že když bychom šli tady vlevo, takže bychom to... Já se rozední. Tady my si nebereme světlice. No jasně, v pohodě. Tady máš léky. To je buzer. Jo, tak jo, cajku. Já počkám. Já myslím, u toho stanu, že jo, u toho vchodu. To dobrý dám u tebe? Super, baví mě to. Ty vole, děláš si prdel. Jako zetknul bych, ale promiň. Blbeček. Já nevím, jestli pode mnou něco je nebo není.
Jak se lekne. Jsi vytr u mě. Leze pod náma, ty vole. Upadnu. No, pěkně mi posvěť. To je šroubka jako svině. Není se, já potřebuji, abych se rozednil, já vím úplný kulový, ty vole. Já se nevím na špičku svýho žaluda, že jo? No, v pohodě, naber si všechno, co máš. Majíku, ten krunýř. Já vím, ale počkej, já mám maso. Srovky jsou tady, pojďte si srovky. Jo, jo, hoďte mi něco, prosím vás, jo? Hoďte mi nějaký srovky. Tady máme málo, tady jsou. Mám baterku, ale... Ušetří. Jo. Má prosím na ty baterky. A tak jdem do té jeskyně, my můžeme vylíct dole a úplně se nám nic nestane, že jo? Ne, dole ne, ne, dole nevylezeš úplně. Vylezu, protože v tom jezírku, do kterého skáčíš, tak je vles. To díle z této jeskyně, který my jsme... Hovno, to propláveme jako tou vodou? No. A proč jsme tam předtím nedoplavali celou dobu? My jsme to doplavali dovnitř. Hele, už se rozednívá. Yes. Yes, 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 yes. Tak jako musíme najít nějakou cestu, už jsi dole? Ne. Ale jako jsem kousek. My to můžeme projít ještě tady, hele. Pravo, jo. Tady je druhý vles, totiž do jeskyně. Au. Ale žiju, jsem tady. Jsem tady, kámo. Za mnou, tady je to v pohodě, Argo. Yes. Ty to mi je dole, kámo. To je to zlý, no. Dobrý, čekám na vás. Teď půjde. Dávi. Jo, hele, tady můžete skákat, tady je to úplně easy. Tak Gulaši, tady ne, po tebou dolů můžeš. Takhle, jo, jo, sí, jo, asi trošku dolů a pak se dávej doleva lehce. Doleva! Debil, tam dolů, kde se škrábnou ty buzo. Ale žijem. Hovno, vy žijete? Já taky, jo. Ale kdyby jsi šel doleva, tak by si spadnul na ten shooter, co byl. Já přesně ví doleva. To je přesně tak, když mě budeš navigovat, vole. Hle, jsou tam parchanti dole, jo. Zdravě nás chapa doma, no. Počkej, já se podívám, jestli můžu jako vylovit, no já mám hovno, mám dvě pálenky, ty vole, já nemám nic, tyjo. Počkej, můžu tam dát tohle, můžu tam naházet. Au. Co to tady klečí? Můžeš mi říct, že vy to, počkej, vy přežijete, já skočím těch pár metrů a jsem dead? To si... To je, jak přišel ten pán ze zora, nechole, že chvíle. Ty vole. Máme hodný. Jo, díky, Agro. Ty vole. Papu si léčky, tak. Jo, už je popám. Ty dáváš Agrovi, ty já už mám jenom jedny, vole. Jo, počkej, dám, tady. Ne, Agro už má, ale. Ná, já vím, seš jedny. Okay. Jasný. Tak. Pojďme za gulášem nebo přímo dolů? Ne, jdu za gulášem. Přímo dolů se mi nechce. Chceš pozdravit, jo? Když se půjdeš za mnou, tak možná půjdeš vole přímo dolů, vole. To je textura. A v těch krabicích dole by mohlo být něco zajímavého, ne? Jistě. No, výborně jsi to trefil. Ty vole. Je, yeah, super. No, lepší. Tohle vole, já jsem aha, hleděl. Aha. Taky super time, aim time bych řekl. Ty žubu, tak střílej taky ne. Ne, v pohodě. Já jdu na jistotu, kámo. Já to nesklopím, ty vole, to nemám depresi, ty vole. Pojď, vyskočíte nahoru kluci, nebo ne?
Fuj, jsi se dělal jak agro, ty vole! Ty, ale ty se... Ty král, fakt se teďka posral málem. Tak pojď, pojď nahoru nebo ne? Ty tam nemůžeš takhle, vůbec, super. Ne, nahoru nemůže, no. Pacha na kuřata vpravo, jo, tamhle vidíš. Jo, vidím, vidím, ty jsou kámoši. Krásně, krásně. Máš jich dost těch světlic? 36 ještě. Ty vole, kolik vydrží ty vole? Šípně ty vole. Takových šípů jsem do něj vysázal, potřebuji ty šípy. Doufám, že vyskáčeme zpátky. No. Potřebuji ty šípy, ale jeho. To jenom přeplaveš, vole, to jenom přeplaveš tu. Jo. Čekej, tak tady někdo mám tu jeho... Tak, dobrý. Jdeme. Nějaký světlice, tak... Jsou? Super. Tam mi guláš potřebuje. Ty vole, pojď, je tady něco zajímavého? Ne, tady to je hrozný hovno, tam akorát u toho letadla, u toho vrtulníku je ten nůž. Co tam je? Nůž. A ty vole, nůž potřebuju asi tak, ty vole. No, je docela dobrý. S tím se můžeš i krejt, katanou se krejt nemůžeš. Ajku, no. Máš na bombu, jo. Ale plav za mnou. Počkej. Co tam máme? Potenčí. Jo, počkej. No, těch mám tři prdele těch čipů. A tak bych tak mohl něco... Odložit. Tak. Jak to vyházel? To je zkašený. Já jsem si říkal, ty veče za mnou nějaký závan, ale to smrdím já, ty vole. A tady jsou jezírka, bychom vyplavali? Proč to toho můžeme zaplavat? Jsi si jistý? No 100%. OK, tak počkej. A tak bychom taky měli prozkoumat. Ahoj, zdravíčko, čau, Víťo, Mapo, ahoj. Zabíjíš už něco? No, tady, tamhle ty dva jsme zabili, ty tady pod náma je frér. Tak, OK. Kde? Nevidím ho, bukva. Kde je ta bukva, ty vole? Jo, ode mnou. No, tak ho nalákej. Jo, tamhle je. Krásná rána. No, tady mi jaké zůstaň, ty vole. Tak, pojď. Hasni. No. Ty jsi spadl dolů. Jo. Dobrý, v pohodě. Aha, grana, bomba. Tyve, tak já do něj mířím a netrefím ho. To může mít boss jako frér. Máš ještě nebo nemáš? Bombáka. Ty vole. Oh. Já teď ho nevidím, Jsi na něj? Je tady sám, ne? Prostě už jo. Hele, agro je dole. Konec, super. Super. Ale šel jsem ti pomoct, jo, takže jo, abys to věděl. Tady na tý, tady je ta nůž. Jo, mám. Říkaj, jdu se podívat na ten nůžík. Tak schválně, beru si nůž a tam jsou nějaký pacholci, tak pojď. Nazdar, kluci. Nazdar. Počkej, oni běží za váma, vole. Ty vole, cože?
První smrt byla docela dobrá. Konečně. No jo, jenom že... Ale nemáme kartu. Počkej, máme na to udělat tady nějaký hnízdo? Jaký hnízdo myslíš? No jako na C-čkování a to? Můžeme udělat tady jenom malý hajzl, no. A ještě skoro můžeme zabít ty kuřata. Počkej, někdo mi píše. Takže dneska stream nebude, Majku. Cože? Takže dneska stream nedáš. Jsi myslel? No. Proč myslíš? Nebo podle čeho jsi soudil? No, že už bylo pozdě docela. Jo, takhle, no, tak... I počkej, ty ještě na kuře? No, tady ničím kuřata. Dobrý, počkej, beru si taky. Je nasrané, jak to všechno rozbíjí, veď. No vidím no, ale jako nevidím ho. Já pod náma, druhý. No dobrý, Agro je taky pod náma. Agro skočil dolů. Je tamhle seš. Do prdela. Hezky. To je hrozec. Tak je tam, pojď, ale ona mi bude nahánět. Skvělý, tak se ukáž, Foreste. Kde je? Tady jsem. Ale za chvíličku mu tam dá čalo. Jo, přesně. Tak chvíličku ti tam lepuje zvedat, tak budu jako. Nebo já uteču. No, dobře no. Ty vám netrefím. Jo, trefím. Ahoj Michale, čau. Pálíš? Jak už Co je, Agro? No, zůstaň. Počkej, já si udělám tu asi. Agro, to tě bude bolet. Si pomoct jako nemůžu. To neutečíš. Zdrhej, Agro, zdrhej, kámo. Ty vole! Já mám tady ještě druhej, byl někde. Jo, to je dobrý, ten je dobrá. Ne, ono to... Já už nemám pálenku, máš pálenku? Ty máš dynamit? Já ty máš molotovy. No, ty máš pálenku? Ne, mám jenom molotovy. Ne, myslím Agro říkal, že má. Má. Já mám tři pálenky. Yes. Jo, ale ty... Do prdele. Ale nemám zase hadušníky. To už jste tam... Jste tam oba, vole. Jo, tak teď už se nebojím ničeho. To jsem ale idiot. Co jsi udělal? Ale on mi... Agro, můžeš mi nějak dát? Máš ten tácek nebo nemáš? Jo, mám. Jo, tak mi to dej na tácek, dej tácek a dej toto a puš mi ten, puš mi moloďáka. Super. To je sračka. Děkuji ti. Jak se vždycky rozeběhne. Tak jenom ještě dvě. No já nemám ale lepenku, teď na to čumím, takže nic. Vyser se na to, mně došla lepenka. Ach jo, do prdele. Tak dáme si nějaký maso, dáme si jednu limču. Tak, a kde je? Tady u mě u vody. Na něj, Majku. On hoří? Já tady se tak nezapaluju. Už je mrtvej, Jo? Jo.
A jo. Seš dobrý, Guli. Tak můžeme se mrknout do toho podzemí, jestli chceš tady. Určitě, ale já bych to stejně sečknul. Takže počkej, uděláme tady nějaký ten, nějaký bungalov, vole, a... Dobře. Tak, cečkuju. Cečkuju to. Pš, pš, Ondro, ticho. To se špa hodit. To by se mi mělo na to, ne? Nasadit. Ne, tady ne. Tady se musíš nasadit růčo. Jo. Mhm. Aha, já nemůžu do inventáře, když jsem na tom, ty vole, to prdele. To, a kdo ho má nebo nemá? Nemám. Aha, vole, no. Ty jsi ho tam měl vzít, ten ne? No, tam byl, jo, tam byl, my jsme, už jsme u něj byli, no. To máš ho za Baťohem, stoprocentně. Kámo, nemám. Nemáš? Ty jsi ho nevzal? Kámo, bral, vím, že jsem si ho bral, měl jsem to, ale teď ho nemám. Jo, ty jsi umřel, ty vole, a šel jsi do letadla. Aha. Myslíš, že tam je pod kovu, jo? Tohle nedáš. Tohle nedáš, tohle je fakt jako hluboký. Ty vole, agro, tak to škoda. Ani jak podat, ty vole. No, protože vezmeš jenom jeden, že jo? Tyva, když jsme pluli, jak to, že jsme tam nedopluli? To je škoda. Jej. No, tohle bys nedal, to dlouhý jako svině, ty vole. Vlastně ty furt plaveš, nebo už jsi... Já už jsem narovnanej, no. Jo. Tady právě u toho vlezu. Jo, už jsem tady. To je zima. Jaký obrázek? Je za mnou nebo ne? Cože? Vzadu jsou bestiáci, jo. Tak bacha. Jo. Jaký lepky tady. Co jsme si vzít? Beru katánu a jdeme. To byla stráž, ty vole. Keycard. Zase jsem obrázek? Jo, jo. Takže někde musí být klíč u nějakého fréra. Haló, proč ne to? Tam musíš vydržet, než najdeme klíč, no. Jo, v pohodě. Prdele, baterky. Tak, jdeme. Jdeme najít klíč. Jdeme najít klíč. Vole, já vůbec nevím, kam jdu. Já mám taky kulový, ty vole. Hrozně mě zajímalo, jak se sem normálně dostat, ty vole, mě to, fakt... Jo, tady, ale tady dole to myslím bude. Ale mám nějakou pásku. Nějaký kostíky, počkej, můžu, kolik jich mám? Akorát 6, výborně. Ty vole, začíná mi být mega zima. Tady cepín, musíš jít. No, tady byste je s náma skončil. Cože? Tady byste je s náma skončil. Jo. Jo, jo, vlastně nemá ani cepín, že? Nemám, no.
Wow. Budu šetřit světla. No dobře, beru si katanu. Taky. Taky to jsem to udělal. Mám jdeme se mnou. Potichu, potichu, potichu. To zase tak potichu se nebylo asi. Au, kdo to byl? Nevím, já se ho snažím vždycky jakoby obcházet. To jo, jenže to já můžu taky, když ho nevidím, ale... Dobrý. Ten je mrtvej, doufám. Jo. Ne, takže co tady heká? Jo, tady. Už ho hekal. Super. Wow. Ale mě pamatuješ si, kudy jsme to, jo? Jo, teď by tady někdo měl být stan. Tamhle vzadu. Ale tam jsou fréři, jo? No, jdeme po nich. Jsou to běh. Ježíš, já nemůžu nic vzít, ty vole. Jak je, protože jsem ve vodě? Ten prdele o mě nafackoval v té vodě. A ty jsi jako mrtvej? No, že jsem se utopil, takže ono mě to hodí, vole, do letadla. Ty jsi neměl Ečko, abych tě zvedl. A tady je stan, vole, na uloženíka. Oh, ty vás se dělal lehký. No nic, tak mě zvedni, nebo takhle, tak mě pozli. Já se narodím aspoň nahoře toho. Než kutíčně sám. Já jdu koukat na ten. Na stream. Počkej, cože? No, abys mě znovu pozval. Guláš, já se budu bát, vole? Ne, smím. Tohle mi zima, ty vole, prdele. Můžu si tady teď cečknout. Hele, našel jsem stán. Já vím, kam to cesta vede, já jsem... Tyve, tady je to hrozně hluboký. Jak to, že oni v té vodě můžou bejt, ty vole? A já se tam topím. Tak pojďte no. Víš, jak tam běhají, ty vole? Mi to nejde, vole. Co ti nejde? Jak se nepřipojují. Pojď. Prdele. Nechci musí pojít, sorry. Čekaj, já tady zabijím Freda. Pojď. Další. Guláši, myslíš, že mám jít dál tou chodbou? Tak počkej, já tě jdu znovu pozvat, počkej. Guláš, pozvat. Máš to tam? Jo. Super. Jo, tady je tohle, jasný. Já doufám. No. Že mě to, vole, nesejvilo auto, sejvem v tom letadle, jo. Jenomže, vole, já jsem se dostal ke dveřím, vole, kde potřebuji kartu. Nazdar. Čau. Guli. No, takže mi tu kartu. A není ta karta tady vedle v tom, tak se vrať a proskoupíme ten... Dokážu se vrátit? No, jako dokážu, ale svým způsobem... Svým způsobem si myslím, že vlastně ty vrata odemkne, že ta karta bude za nima právě. Víš, co myslím? Nevím, ale... Protože ty tu kartu, jakože ty dveře otevřeš z druhé strany, si myslím. Tam není nic na kartu na přeložení? No tam je právě na přeložení, ale ty dveře jsou zamčený. A ty normálně bys měl přijít jakoby z druhé strany, pokud to chápu dobře. My jsme to jakoby obešli, že jo? Myslím. By tam byly takový ty, nejsou tam takový ty kolíbky na věci kolem. Dveří. Ne, nic jsem nenašel. Ty vole, to tak ne. Ty vole, co to tady takhle sám?
a tady čekám. To jsme v prdeli, vole, ale... Jako, fajn, že jsme se dostali do díry. A víš, co je prdel? Co? Jsme si to tady dole v díře uložili. Jo. Tak nemáme jak nahoru. No jasně no. Takže jsme v pasti, kamaráde. Ono to jde. Co? Touhle dá se, jedna z těch dvou skal má cestu ven na povrch. Myslíš? Já se nemyslím. To vím, co říkám. Já už nějak špohám. Ne, tady tou vodou se dostaneme nahoru na povrch, stopro. Čekaj, já se jdu podívat, co to... Vím, že se tady dá dostat z té jámy. Ale David píše... Kde ty seš? Davide, chci, ale jako... Já chápu, že musím mít tu kartu. A právě kde tu kartu sehnat, že my jsme tam vůbec šli, že my jsme tam se skákali. A podle mýho tyhle ty dveře otevřeš. Prostě pouze z druhé strany. To možný. Já si myslím, že moc se to prostě Prece. Neotevřem. Vím sargem přes ty vrata tady. Ani prdlačku prostě. Musím není argový bod, nebo tam sami. Dejme. Tak vy, tady máš ty světvice, jo. Co? Umíráváš? No, tak mě jsou k ničemu, že jo. To tak budeš dávat po jedný? Jo, já už to vidím tamhle nahoře, jo, že si psal stejně se daleko bez čipu nedostanete, jo. No, musíme mít ten čip, no David to tady píše. Já jsem si to prostě nevšiml. Já to vím. Takže my jsme prostě v prdeli. Ty vole, my jsme prostě v hajzlu, no jasně. Nějaký chlás aspoň. Ale ty hovna, já už nemám jídlo. Že koukejme asi nahoru. Dobře, já si to nepamatuju, fakt jako já jsem na tohle jako úplně... Kouvej, ještě poslední. Tak a ty nevím, jak se dostanu zpátky zase samozřejmě, tak. Au, se hýbat. Bolí mi záda. Jo, tudy. A co vy tam děláte nahoře teda? Jdeme na tebe. Čekáte na mě? Ale asi marně. Já jdu. Dělej. Střelím agro jednu pro tebe, osvětlici. My jsme radši dali pistolku, ty vole. Pojď za mnou, za mým jménem, to je směr, kam by si měl jít. To říkáš mě? Ne, mě. Jo. Zapalím tě. To neuděláš. Zabál jsem tě, ne, prostřelil jsem tě. Dave, sorry no. Ale ty vlog bych tě neměl minout. No, nechceš to zkusit? Zkusit. Dovolí. To tě nechci tím v té vodě, nebo jdeš do letadla. A to bys nám zase mohl postavit jeřáb a poslat nám ho dolů. Já se asi vyměním tu...
Ale co bys si tady dole taky uložil, viď, Argo? Já jsem se tady taky uložil, no. No, ještě máme možnost, že by třeba Milan přišel, postavil nám jeřáb dolů a svez pro nás. Takže jako záchranná akce přišel. Takže povolíte Milana, jo. Že Milan ten by... Má Milan motorovku, má ne? Měl by mít. Ale... Ty vole. Zeň? Je zima. Uděláme oheň, pojďte do domečku. Přijde ten. Stejně nepřijde nikdo, on se mne trefí. Kdo? Ty vole. A už plavu nahoru. Já mám dřívka už. No, já taky ne. Děj se v řitu. Tady asi malý stromeček nebude, co? Já jsem jako dřívka viděl, ale myslím, že to bylo to, jak jsou ty krabice. To je tady za mnou, ne? Jak jdu, nebo na druhou stranu? Ne, tady jak jdu já. Já mám zima? Co to jo? Chci po tebou hřát. Jsi udělal oheň? Jo. Ty vole. Ale to si asi, Davide, nedělej takovýhle starosti, hold, prostě za blbost se prostě platí, no, já jsem tě neslyšel, nebo nečetl jsem to a dobře mi tak, no. Já to vím, že potřebujeme tu kartu. Vlastně, je říká, že potřebujeme tu kartu čipou. No tak to jsme tady skončili teda. Už já nemám ani kousek žrádla. Já už taky ne. No já už jsem taky dožil poslední dobu. Davide, nemusíš, nepiš, nemusíš to hledat. Jako děkuju. To snížil jsem se na úroveň vole Milana. To znamená? Jedu borůvky. Cože? Jedu borůvky. Pravidlo číslo 1, neukládat pozice na jedno a to samé místo. No, stává se, no. Prej jsou u nás nějaký dveře a těma můžeme... No jo, vlastně, tady jsou ty dveře, že jo? Betulníkem, no. Jedi, ty vole, já jsou dežom. No, seš úplně idiot. Hele, myslím, ale hele, máme 2 hodinky, za náma jsou. Já bych to to... Zabijeme Arga. To je taková daň prostě, když náma hraješ, no. Ale vydrží, hajzlo. Podívej se. Ty jsi zdechlej, no. Ty vole, no. Tak, pomodli se. Pomodli se. Na. Na, přesně, u tím bylo. Jo, ale nemaj mě rádi, ani nemaj. OK, hele, OK. Si nám mohl dát, co máš v inventáři, ty vole. Tam by si mohl nic možná našel, hele. Já C-čku, teda. Jo, uložíme si to a příště půjdeme teda pro toto, Ty vole, ty brata. Víš to, Davide, děkuju, hele, fakt děkuju moc, vím, že jsem tupej. Takže, aspoň tak. Hele, lidičky, OK, máme 2 hodinky za sebou. Příště záchrana z toho. A příště ta karta, ne? 100% že jo, jakoby. To musíme se nějak zachránit tady od tady. No jasně, ale tak to projdeme teda těma dveřma. Takže, ty vole, nechápu, proč nás to hned jako nenapadlo. OK, tak jo, takže se mějte hezky. No a uslyšíme se příště. Tak zatím čus. OK, Davide, OK, na Insta, rozumím.